Tak co k nám přivádí našeho pana souseda? Promiňte, pane primáři, ale otec si umanul, že jsem případ pro vás. Sám bych si netroufal obtěžovat. Ale jaké pak obtěžování? Já od vás taky každou chvíli na chatě něco potřebuju. Ale to celkem... Tak, co pak vás trápí? Sny, pane primáři. Hrozné sny. Váš pan otec už mi naznačil do telefonu. Prý sténáte, křičíte ze spaní. No a ráno se probouzím jako zmlácený a spocený jako myš, hlava třeští, žaludek jako na vodě. Pane primáři, nemohl byste mi prosím vás něco proti těm snům předepsat? Milej zlatý, prášky proti snům neexistují, těžko kdy budou, sny má každý člověk. No tak kdybyste mi alespoň poradil, od čeho to mám, no a proč tak najednou? Dřív jsem spával klidně, že spokojeně, nic mě neděsilo. Pokud vím, pane Koláčku, vy jste účetní, že? Ano, ano, pracuji v účtárně. Tedy ono se teď už účtárně účtárna neříká, je to útvar informační soustavy. Aha, ano, ano, ano. No a při takovém odpovědném povolání asi míváte občas tíživý pocit zodpovědnosti, ne? No, no, to mívám, ano. Například strach. Abyste se nepřehlédl, nepřepočítal, nedopustil se nějakého omylu. No, no, přesně jak říkáte, pane primáři, ano. No, že se tak ptám čistě mezi námi, nehrozí vám manko? No tak to ne, pane primáři, ne. Hrozí mi všecko možné, ale manko to, prosím, ne. To v knihách já mám pořádek, prosím. To, ano, ano, to ne, tak to... odkud se nám teda berou ty tíživé sny? Vy se přece něčeho bojíte, ne? No, to přiznávám, pane primáři, bojím. Víte, ani ne tak o sebe jako o rodinu. Abych ji kvůli té potvoře nějak nepoškodil. Kvůli potvoře říkáte, tak to jsme, pane Koláčku, doma. Máme milenku, že? Vy? Co já? Koláčku, nezapírejte. Jestli vás mám těch tíživých snů zbavit, musíte s pravdou ven. Podívejte se, tady se pěkně natáhněte na lehátko. Ano, tady, tak. Zavřete oči. Mhm. Uvolněte se. Jo. Pěkně zhluboka dýchat. Já pěkně dýchat. A odpovídejte pravdivě na moje otázky. Posloucháte původní rozhlasovou hru Tíživé sny účetního Koláčka. Uvolněte se, je vám příjemně, je vám dobře. Je mi dobře. Je na vašem pracovišti nějaká žena? Je, ano, soudružka Pecháčková. Ergo kauza Klára S. Jak víte, že se jmenuje Klára, vy ji znáte? Jenom jsem prohodil latinsky, že už je mi případ jasný. Aha, to mi spadl kámen ze srdce. Ovšem, musíme pokračovat, pane Koláčku. Ano. Vy znáte tu dámu delší dobu? No tak nejmín 10 let, pane primáři. Co mi ji přivedl náměstek do kanceláře? V její přítomnosti jste nesvůj, že? Rozpačitý, nervózní. Ano, to teda jsem, ano. Ta osoba vás dráždí. Je, a jak? Stále ji sledujete? No, musím. A dokonce musíte, aha. A ona o tom ví? No, asi ano, i když... se snažím nedat to na sobě znát, to víte, jednou je to náměstková příbuzná. Takže vy máte strach i z náměstka. Tak kdo by si to s ním chtěl rozházet? Přemáháte se pocity, potlačujete. No, tak snažím se. Ovšem někdy se přece jenom neovládnete. Člověk je jenom člověk, že? Chápu vás. Jsme chlapi. No, jsme chlapi, ano. Na podniku se nikomu svěřit nemůžu, to radši teda zatínám zuby. Typické potlačování emocí a pak náhlý výbuch. Ano, přesně jak říkáte, pane primáři, přesně. Bylo to v souvislosti s tou nemocí soudruha Bartáka. Zapomněla mu odečíst 14 dní nemocenské při výpočtu kvartálních prémií. To mi teda ruply nervy, to se nezlobte. To... Já měl na mysli vztah mimopracovní, tedy přesněji řečeno
sexuální. Co ale sex? No to vy jste se, promiňte, ale to vy, ta ženská je náměstková tchyně. Do stroje ťuká jako datel. A co chvíli usne u kalkulačky. Posadili ji ke mně jen kvůli nadlepšení důchodu do funkce hlavního účetního, prosím. Já abych dělal za ní. Uklidněte se, pane Koláčku. Je mi dobře, ano. Čili mimo manželský poměr nepřichází v úvahu. No to teda ne, no kdybyste ji viděl, to jo. Na sakra, kde je potom ta kauza? No, je. Jestli nebude, pane primáři, v té zatracené mouše. V mouše? V jaké mouše? No přece v té, co mi na schůzi pořád lítala kolem hlavy. Byla to, prosím, strašně důležitá schůze. Plánované najetí na provádění zamýšlené přestavby je, soudružky a soudruzi, krajně náročná akce, která nás musí stimulovat k iniciativnímu akceptování a aplikování nanesených postulátů završované etapy. Náročné úkoly je třeba detailně analyzovat a v návaznosti odkrývat adekvátní moduly řešení. Je však současně třeba vyvarovat se neuváženosti a nedočkavosti při jejich realizování a nepropadat sebeuspokojení. Tak ty si nedáš pokoj. Bude nezbytné znovu projektovat. Co si skruči na mě tak zasedla? Ale počkej, jen co si sedneš, ty dolítáš potoky, ba i potůčky, aby se mohlo beze zbytku rozkrýt potenciální výskytiště lokalit příhodných k realizaci obmýšlených malých vodních děl. Ano, soudružky a soudruzi, je třeba beze zbytku využít každé kapky cirkulující vody a transformovat ji v elektrickou energii, aby ještě rychleji a efektivněji roztočila kola našeho národního hospodářství. Tak ty si nedáš pokoj, bestie. Ale počkej, až tě chytnu, utrhám ti ty tvý zatracený nožičky jednu po druhý. A křidílka taky. Hledat a vybírat ty nejvhodnější a nejslibnější lokality. Vždyť zmíněná přestavba, soudružky a soudruzi, musí dát našemu usilování křídla. Počkej, mrcho, jen co si sedneš. Třeba na můj nos, to už je mi jedno. No, jen sedej, jak já tě majznu. A proto je nanejvýš třeba, abychom si v následné diskusi rozříkali všechny problémy a vyšli nebojácně s iniciativními podněty a současně i s odvážnou a nesmlouvavou kritikou všeho, co brzdí a ochromuje naše usilování. Já děkuji soudruhu řediteli za jeho vyčerpávající referát a přistupuji k bodu 2 naší mimořádné schůze, to jest k diskusi. Kdo se hlásí o slovo? Že by nikdo? Soudružky a soudruzi, takhle. Referát soudruha ředitele byl sice vyčerpávající, ale to neznamená, že už bylo všechno řečeno. No tak hlaste se, soudruzi. Dovolíš, soudruhu předsedo? Prosím, soudruhu řediteli. Jen faktickou poznámku, soudružky a soudruzi. Chtěl bych podtrhnout, že konečně máte nejen možnost, ale dokonce povinnost kriticky se vyjádřit k práci našeho ústavu a poukázat na naše konkrétní nedostatky. Konečně sedíš, bestie. Teď tě plácnu. No prosím, o slovo se hlásí soudruh Koláček. Já nechtěl. Soudruh předsedo, to jen, že mi tady po celý referát... Víří hlavou myšlenky, že soudruhu Koláčku. Všiml jsem si, že si několikrát zvedal ruku, tak jen do toho. Ale víte přece, že já jsem nikdy... Ať radši, to je někdo třeba tady, soudružka ta určitě... Ale kdo už jiný by měl zahájit diskuzi, když ne náš dlouholetý účetní? Máš hospodaření našeho ústavu, tak říkajíc, jako na dlani, ne? No, to mám, ano. No prosím,
Takže soudruh Koláček nám teď zasvěceně nastíní problematiku podnikové ekonomie. Tak ostychy stranou a pojď sem mezi nás. Já teda soudruhu předsedo, já nerad mluvím. Zvedl jsem ruku jenom proto, že mi nedala pokoj ta... Ta myšlenka, jak urychlit přestavbu, že soudruhu Koláčku. Soudruzi a soudružky, ze soudruha Koláčka byste si měli vzít příklad. Jeho nepokoj bych definoval jako tvůrčí impuls. Prostě stav, kdy angažovaný pracovník cítí přímo nutkání přispět, jak se říká, se svou troškou do mlýna. Tak soudruhu Koláčku, nenech se dlouho přemlouvat a ujmi se slova. Když já, soudruzi, já nejsem řečník. Víte, já nevím, jak začít. Víte, já se starám o svoji práci, no a mám ji tolik, že kolikrát nevím, kde mi hlava stojí, že? Jen do toho a tvrdě na věc, soudruhu Koláčku. No jo, ale já vás upozorňuji, že jsem diskutovat nemínil. Soudruh Koláček ze své funkce nejlépe ví, jak náročné jsou naše úkoly. Ano, ano, soudruhu řediteli, to vím. Nadarmo jsem nepodtrhl ve svém referátu, že úkoly, které se před námi tyčí, jsou takřka na hranici lidských možností. No, teda... Fakt teda je, že když jsme bourali ty malé elektrárny, že nám to šlo od ruky líp. No, vždycky snadnější něco zničit, jo, než stavět. Nikoli ničit, soudruhu Koláčku, ale likvidovat. Byla to směrnice zhora. Místo malých elektráren budovat velkoelektrárny, hydrocentrály. No jo, to já vím, soudruhu řediteli. Ano, směrnice je směrnice. Když likvidovat, tak likvidovat, že je to škoda jen, že jsme přitom tenkrát zlikvidovali i soudruha Zárubu, co nás na každý schůzi upozorňoval, že je to nesmysl. Že? To sem nepatří, soudruhu Koláčku, to je stará historie. Jo, to já vím, soudruhu řediteli, ano. Já jen, že by se nám dneska ten inženýr Záruba moc hodil. Měl všechny ty toky spočítaný do poslední kapky vody. Kdyby se oprášila ta jeho oponentní zpráva, tak se nemuselo najezdit tolik kilometrů. Náklady na nový průzkum vodních toků byly objektivně nutné. Od rozvázání pracovního poměru se soudruhem Zárubou už uplynulo mnoho vody. Jeho zpráva tím pádem pochopitelně zastarala. No to jo, já bych ale spíš řekl, že zežloutla. I písmo vybledlo. Prachu na ni taky leží požehnaně. Ony uklízečky tomu uklízení moc nedají, co? Každá si píše 8 hodin, ale s úklidem je hotová tak za hodinku. Inu, normy v katalogu zastaraly, tak se hod švindluje, no. Nebo to máte jako s tou životností vozu. Rok od roku je vyřazujeme dřív. My novej vůz teďka odepisujeme už za 2 roky. Mně to nedalo a tak jsem si navíc trošku posvítil. A víte, co jsem zjistil? Představte si, soudruhu řediteli, že řidiči vymontujou ze služebních vozů, co se dá, a vrazí tam ze svých šunek staré baterie, převodovky, dokonce i motory. No, ano. Oni z těch služebních vozů, soudruhu řediteli, dokonce si přesouvají i pneumatiky, aby si ty svoje nevojezdili. A kdyby jenom svoje, ale to i na vozy soudruhu, nebudu jmenovat, co se sem nepatří, jo? No a takových věcí já vím, že bych mohl vykládat do večera. K věci, soudruhu Koláčku. Vysvětlil jsem vám, že Zárubova zpráva zastarala a... Já rozumím, soudruhu řediteli. Ano, ano, co taky může vědět obyčejný účetní o vodním hospodářství, že? Mně mohli klidně v účtárně ty změny ujít. Nakonec příroda je nevyspytatelná. Dokonce jsem někde četl, že třeba v Austrálii jednou řeka je a za měsíc už zase není. Nebo na Sahaře ty vády. To prý byly dřív taky řeky, no? A pak já mám starou mapu. Na ní je bohužel všechno, jak bývalo. I ty jezy, co jsme nechali spustnout, i ty mlejny a starý pily, co se rozpadly. Dovolíš, soudruhu předsedo, faktickou poznámku? Prosím, soudruhu řediteli. Všechny se nerozpadly, soudruhu Koláčku. Všechny ne. Jo, já vím, soudruhu řediteli. Ano, pár si jich naštěstí zadaptovali různí soudruzi na rekreační chalupy a všelijaký haciendy. To je zkreslená informace, soudruhu Koláčku. Vybrané objekty slouží převážně jako dislokovaná pozorovací stanoviště nebo k podobným obecně prospěšným účelům. Děkuji za vysvětlení, soudruhu řediteli. Hned jsem si myslel, že ty kuloárové řeči pramení jenom ze závisti. Toky je třeba neustále a dlouhodobě sledovat. Já rozumím, ano. Taky by to byl hřích nechat ležet takový investice ladem. Podle mých záznamů adaptace těch objektů přišly skoro na 10 milionů. A kdyby tak promluvili účetní a MTZťáci z ostatních podniků, pane? Sakra, předsedo, to necháš toho chlapa tak žvaní. Neboj, Karličku, už mu to kupnu. Váš potlesk, soudruzi, váš potlesk poděkoval i za mne soudruhu Koláčkovi za jeho diskusní příspěvek. Čas nám ale bohužel neúprosně pokročil, takže ostatní diskusní příspěvky si hold musíme nechat na příští schůzi. Děkuji všem za účast a naši mimořádnou schůzi končí pozdravem. Čest práci!
Lojziku, jsi sám? Jo. Pecháčková šla někam do fronty na italský kozačky. Jo. Tak co jsi mi přines, Karle? Kamaráde, ty seš jednička. Ole. Jednička! Zasloužil bys metal. Prosím tebe, co blázníš? Bohu, všechno, co jsi na té schůzi řek, já podepisuju. Ty máš ale kuráž. Ale co? Kdo by to do tebe řek? V životě si na schůzi nehlesl a najednou takovej od vás. Já jen čekal, kdy starýho klepne Pepka. Proč by ho jako měla klepnout Pepka? Ale Lojziku, na mě to nemusíš hrát. Ten tvůj nevinný kukuč, když si jim to servíroval. No, servíroval, tak mě neměli nutit, já diskutovat nechtěl. A jaký ksich ty dělal předseda, jako když poliká úžovku, chameleon jeden. Na zahraniční rekreaci dává poukazy jen těm, z kterých něco má. No. Diskuzi ušmykl určitě na direktorův příkaz, jenže stejně už bylo pozdě. Počkej, jak to? No konečně jim to někdo naservíroval a bez ubrousků. To vím, to by se jim dělala přestavba, otočit se na obrtlíku a dřepět na vyhřátek se svých dál. Víš, že si náš starý dal ve svým mlejně dokonce opravit i mlýnský kolo? Cože? No počkej, tak to já nevěděl. Tak on má starý taky mlejn. No starý. Jo, a jak starý? A tady je náš soudruh Koláček. Čest práci, soudruh řediteli. Čest práci. Čest práci. Zatím, jak vidím, se moc nepracuje, ale diskutuje, že, soudruh Macháni? Ale ne, akorát jsem se přišel tady Lojzíka zeptat, jestli něco nechce v kantýně. Takže vlastně šetříte jeho čas, že? No a ano, právě. To je chvályhodné. On je skutečně plně vytížený soudruh. Ano, je. Tak snažím se, soudruh řediteli, plnit uložené úkoly. Inumarná sláva, účtárna je srdcem našeho ústavu. Tady se zrcadlí veškerá činnost. To teda zrcadlí, soudruhu řediteli. Zrcadlí. Koláčka se můžete zeptat, na co chcete, všechno vám najde v těch svých lejstrech a kartičkách. No, to je kronikář našeho ústavu, učiněný kosmas. Když jsme jednou útvar informační soustavy, tak těch čísel je přece nutno využít. Zcela správně. No jistě v zájmu chodu našeho ústavu, že? No jak jinak, prosím tě? Soudruh Macháň chtěl pravděpodobně naznačit, že za jistých okolností. Ano. By bylo možno těch informací i zneužít. Ne, teda vlastně ano, soudruhu řediteli, právě tak jsem to myslel. To je teda pravda, Lojziku. A to by prosím vás... No, samozřejmě to... ne, soudruhu Koláčku, to by mě ani ve snu nenapadlo. Ovšem musíme připustit, že taková možnost, byť teoretická, existuje. Ano, soudruhu řediteli má pravdu, Lojziku, to musíš připustit. Ale tak buďte bez starostí, v mých záznamech se hned tak někdo nevyzná. Rád slyším. Konec konců jsou to údaje v mnoha případech důvěrné, že... Určené jen pro potřeby našeho ústavu, že? Svatá pravda, Lojziku, svatá pravda. My přece nepotřebujeme, aby jich nějaký šťoural zneužil ke kritice. To není přesně řečeno, soudruhu Macháni. Není. Ne. Kritika je pákou našeho usilování. Ano, to je ono, kritika je pákou. Ovšem, ne každá kritika je onou pákou. No to dá rozum, že ne. Některá může být naopak klackem, hozeným pod nohy. Máme snad málo nepřátel, kteří moc čekají na naše klopitnutí. Je. Já nemínil nikomu házet klacek. No, to ne, na mou duši ne. Ale hodil. Nedotírat na mě. Předseda, že? Vím. Slyšel jsem, svoje už jsem mu taky řekl. Co pak takhle se vynucují diskusní ale příspěvky? Lojzovi můžete věřit, soudruhu řediteli, jak ho znám, nikdy by na tak významné schůzi ani necekl. Věřím. I když na druhé straně byl pro mne Koláčku v diskusní příspěvek svým způsobem objevný a pozoruhodný. To přesně můj názor. Upozornil mě, co všechno lze vyčíst z obyčejných cifer. Moc, soudruhu řediteli, moc. Zvlášť, když se správně seřadí do tabulek a konfrontují v průběhu řady let. Ale. Jestli dobře rozumím, pak máte jakýsi soukromý archiv. Tak docela soukromý zase ne, soudruhu řediteli. Mám ho tady v kanceláři. Já jen soustavně ty nejdůležitější údaje zaznamenávám, než přijdou lejstra ke skartaci. A tím se právě dostává zajímavý přehled činnosti našeho ústavu. Nevěřil byste, jak se například náš ústav v posledních desetiletích rozrostl? O 67%, prosím. Ano, o 67%. A jenom proto, že z bývalých referátů vznikla oddělení a z oddělení útvary.
Těžko se divit. Vedoucí oddělení je o třídu výš než vedoucí referátu a vedoucí útvaru až o 4 třídy. No zkrátka, čím více lidí má kdo pod sebou, tím vyšší platové zařazení, i když se na náplní práce nic nemění, že? To je celý koláček, soudruhu řediteli. Toho, když vzbudíte o půlnoci a zeptáte se ho na plnění úkolů před 20 roky, vysype vám cifry z rukávu. No, ne. No ano, račte to zkusit. Děkuju, není třeba, rád věřím. Ovšem pak chápu, proč je o soudruha Koláčka takový zájem u sesterských organizací. U sesterských? Nedávno jsem mluvil s ředitelem Všechno projektu. Hledají hlavního účetního a dokonce prý už s vámi, soudruhu Koláčku, jednali. Ale no ne, to potkal jsem jen náhodou Tondu Buríška, teda spolužáka na ulici, ale opravdu jen tak čirou náhodou. Vidíte? Vy tajnůstkáři. Vidíte, že mé informace nelžou? Ale já jsem s ním prohodil jenom pár slov. Opravdu jsem nic neslíbil. Nemusíte se omlouvat, soudruhu Koláčku. Já vás chápu, naprosto vás chápu. Já taky, Lojzo. Všechno projekt, to už je něco. Člověk vaší kvalifikace nemůže ustrnout na jednom místě. Ale já jsem tady... Zvlášť, když má předpoklady jít dál a víš... Ale já jsem tady naprosto spokojený. Prosím, opravdu naprosto. Já na mou duši s Tondou prohodil jenom pár slov a on se zmínil, že hledají hlavního účetního. Dokonce hlavního? A koho lepšího už by mohli najít než vás? Pochopitelně, že bych vás jen nerad ztratil, ale jsme konec konců jen nevýznamný ústav, který projektuje jen malá vodní díla, zatímco Všechno projekt, je podnik, to už je nějaká instituce, jaké tam mají možnosti. Já jsem tomu Buríškovi čestné slovo nic neslíbil. Já jsem tu naprosto spokojený. Vaše věrnost našemu ústavu mě dojímá, prostě dojímá. Ale v takovémto případě musí osobní city stranou, ustoupit vyšším zájmům a já vám, soudruhu Koláčku, v cestě stát nemohu. Ani nesmím. Ovšem, kdybyste se přesto rozhodl nás opustit, pak bych žádal o předání toho vašeho soukromého archivu a té zprávy soudruha Záruby, o které jsem se domníval, že už je dávno ve sběru. Ovšem, od nás byste dostal, milý kolego, takový posudek, že by se za něj nemusel stydět ani ministr. No ne. Slyšel jsi, Lojzo? Dostal bys posudek, že by si za něj nemusel stydět ani ministr! Panenko skákavá, pro pána krále, ježišmarja, Lojziku, ty jsi diskutoval? No. Říkal jsi přece, že počkáš, až jak se to vyvrbí. Že si budeš hledět jen svý práce a všechno ostatní ti může být ukradený. To si říkal. Co pak jsem tušil, že mě kvůli ty pitomí mouše, že mě tam hnedka vytáhnou... Co kam? Kam prosím tě vytáhnou? Snad ne k předsednickému stolu. No jo. No tam. Přesně tam, no. A což o to? Zatím já se, chlapče, něco nasedával a nadiskutoval. Tak jaká by to byla schůze bez diskuse? Za mě se to dávalo i do posudku. Má kladný poměr, účastní se diskuse. Jenomže Lojzík dědečku na řečnění není, teď ho znáte. Proto se divím, že si to slovo vzal. A co jsem si vzal? No, vzal jsi si slovo. Co jsem si vzal? Kolikrát vám mám opakovat, že jsem si nic nevzal, že mě vyhecovali? Kdo už prej jinej by měl začít než náš účetní, no? Máte hodně zkušenýho předsedu. Správnej si už pár dnů před schůzí diskutéry zajistí. Jen žádné improvizace. No, dědo. To když já dělal do odboru... No, to byl ještě pražský rad zevený. No. Pěkně jsem si všechny obešel, stanovil pořadí a dohodl, co kdo řekne, aby mi náhodou nějaký kecálek neujel. Co pak je myslitelný, aby si na schůzi kde kdo pustil hubu na špacír? No a to je zrovna můj případ, dědo, ano. Počkej, snad si dokonce nekritizoval. No Kristi, pána. No, když sám direktor vyzýval, že má každý nejen právo, ale dokonce i povinnost vystoupit s kritikou. Cože? To... Povinnost? No? Houbelec, ten fígl známe. Blafneš, co si myslíš a už tě mají. Kde pak je se svým názorem? Kde pak kritizovat? Když já jsem si jenom zastal toho inženýra, co ho před lety donutili z podniku odejít. No a takovej to byl fachman, dědo. Fachman, vyhodili tebe. Vyhodili, tak mám snad taky nějakou tu čest v těle, ne? Nebo jak se to říká. Když já si nemůžu zapomenout, jak on za mnou tenkrát ten poslední den přišel do účtárny. Ještě mi podal ruku, rozloučil se. No prosím, pivo, rozloučit se, podat ruku, to je v pořádku.
Ale veřejně se zastávat člověka, který to má nahoře polepený, to se může taky vykládat jako, že s jeho názory souhlasíš, chápej? Ale vždyť on měl dědo pravdu. No teď se to potvrdilo, najednou všichni uznávají, že se ty malé elektrárny neměly likvidovat. No měl pravdu, měl. A taky holt měl smůlu, že o ní tenkrát nikdo nestal. Věř zkušenému člověku, co už něco prožil a zažil. Já vím, no jo, dědo. Když chceš v úřadě obstát, plň směrnice. Koukej, aby ti to v knihách hrálo a nikdo na tebe nemohl. Respektuj pokyny, dědo, co přijdou zhora, i kdyby to byla sebevětší pitomost. Jen tak máš šanci všechno bez úhony přežít. To ne, ne, nezlob se, dědo, ale to, s tím já nesouhlasím. To je moc divná morálka tohle. No třeba divná, ale v neklidných dobách osvědčená. No, no a co podle tebe takový třeba mistr Jan Hus? A toho jsem netahej. No ten snad žil ještě v ouzlivější době, ne? Než je dneska. Ten nepracoval v administrativě a byl to kněz a neměl rodinu. Co mu byla ta jeho pravda platná? Kam se s ní dostal? Na mě se koukni. No, kouká, no. Odešel jsem do důchodu ve cti a slávě. No, i diplom. I diplomy dali. A tisícovku remunerace. A těch reorganizací. Prověrek a restrikcí, co jsem zažil. I do výroby nás úřady naháněli. Ale já, chvála Bohu, přestal bez úhony všechno. Sám direktor? Sám direktor mi při odchodu poklepal na rameno a řekl: milý kolego. Což o to, to mě dneska taky poklepal na rameno a už nic neřekl. Počkej, jak to? Do penze máš přece ještě daleko. 15 let má do penze. Chlapče, to se mi nějak nelíbí. Jak poklepává direktor člověku po rameni dřív, než odchází do důchodu, tak tě buď chtějí povýšit, nebo se tě potřebujou zbavit. No Krista pána, no, já už tebe to tak nemůžu nelamentuj, poslouchat. Co porad je lomíš rukama. Ale prosím ale, tě. No tak i kdyby, no tak dobrej oučtař se snad nestratí, ne? No třeba, že jo, tak já třeba od hodiny můžu nastoupit na všechno projektu. No jo, a dokonce do funkce hlavního účetního. No záleží ovšem na tom, jaký by ti dali posudek. No, tak to jsem klidnej. Direktor říkal, že takovej, že by se za něj nemusel stydět ani ministr. A je. Tak to je komplikovanější, než jsem si myslel. Nasadil jsi mi brouka do hlavy, hochu. Tak se mi zdá, že já dneska nebudu klidně spát. A vy si myslíte, že já jo? Prosím dědo, vás. Dědo, nechte ho, nestrašte. Víte, jak si Lojzík všechno bere. A co? Jenom radím na základě svých zkušeností. Pěkně děkuji za takový rady, dědo. Mě málem trefil švak, co teprve Lojzík. Já mu dám prášek, on se pěkně prospí ráno, bývá moudřejší večer. Prosím, dej mi prášek. No to je dost, já tě u nás vítám, Lojzíku. Buď zdrav, Toníku. Kamaráde, pamatuješ, jak jsme spolu zlomili tu zemskou osu u Globusu? Kde pak já? To ty, Toníku. Ano, já ti ale říkal, nenarovnávej. No já vím, ale když ona byla tak bytomně nakřivo. Tak mě tady máš, Toníku. Šéfové se prý dohodli. No to je hotovka, už si plácli. Však jsme se něco nahledali, než jsme tě našli. To jsem rád. Na mě se přece můžeš ty cinky spolehnout. Teď jsme spolu narovnali zemskou osu, no ne. Takže můžu nastoupit? Můžu. Musíš. A co nejdřív, seš naše spása. A kde budu pracovat? S naší Havránkovou. Aha. A je zdatná ta vaše Havránková. Havránková. A zdatná. Co mi řekla, když jsem se jí ptal, jestli zná Ludolfovo číslo? Jak bych mohl vědět? Že je počestná vdova a s cizíma chlapama si netelefonuje.
To je stejný číslo jako Pecháčkova. Ale to nic, Lojzíku, pošleme ji do penze, budeš hlavní účetní. Sám si rozhodneš, s kým budeš spolupracovat. Dáme ti volnou ruku. Fakt, Toníku? Že váš, Lojzíku, ty jsi pro nás terno. To jako od kdy? Jen co si vyžádáme tvoje kádrové materiály. Kádrové materiály? Co pak? Snad v nich něco nemáš? Ne, to ne, nemám, ne. Slíbili mi posudek jako na ministra. Sakra. A sakra. Nechceš ty náhodou na něco aspirovat? Neboj, Toníku, ne, to na nic, ne. Mně stačí ke spokojenosti jenom stůl, židle a kalkulačka. Ale to je pro nás hračka. Dostaneš samostatnou kancelář, Lojzíku. Tak ti děkuju, Toníku. Nemáš zač, všechno zařídím, všechno bude dobrý. Všechno bude dobrý. Dobrý. Dobrý bude, všechno dobrý bude, všechno bude. Všechno bude dobrý. To ví, že všechno bude dobrý, Lojzíku, jen spi klidně dál. Je to dobrý, dědo, už sebou přestal házet a usmívá se. To všechno ta zatracená schůze. Snad už bude klidně spát. Jen aby. Dále. Čest práci. Čest. Co pak chcete? Co pak chcete? Já jsem Koláček. No a? Alois Koláček. Na co má být? Jsem váš nový účetní. Hlavní účetní. Ale děte. Kam bych chodil? Jsem váš nadřízený. Cože? Co je na tom k smíchu? Čemu se smějete? Přece vám, soudruhu. Ten smích vás přejde, až vám sundám prémie. Prémie, vy mě. Pracovnici, která nezná Ludolfovo číslo, si v oddělení nenechá. Jsem počestná vdová, cizím chlapům nevolám. Půjdu za ředitelem. Víte, co vás čeká? Stačí, když vím, co čeká vás. Mě. Já si za ním běžte. Mě? A pamatujte si, že na mě je nějakej Koláček. Tak to je krátké. Ne, soudruh Koláček osobně, jsem rád, že vás poznám. Taky tě vítám, Lojzíku. Už vás netrpělivě čekám. Já taky. Posaďte se, co budete pít, kávu, čaj, koňak, vodku. Nezapálíš si, Lojzíku, tvrdou Spartu. Ne, děkuju, nekouřím, nepiju. Radši bych se už hned pustil do práce. Posudek nelže, soudruhu Buričku. Soudruh nekouří, nepije a jenom pracuje. Říkal mi tady Toník, tedy soudruh Buríšek, kolik tu máte práce, až prý vám z toho jde hlava kolem. To, že jste říkal, soudruhu Buríšku? To jsem tenkrát ještě nic netušil. Pravda je, že nám tenkrát šla hlava kolem. A už nejde? Ovšem, že ne. My se totiž slučujeme. Co pak to nevíte? Vy jste to soudruhovi neoznámil, soudruhu Buríšku. Nebyl čas. Nebyla chyba. Chyba neříct mu o integraci. Cože? Váš ústav integruje. A co tak najednou? Chápejte. Přestavba. Perestrojka. Všechno se mění. Nezůstane kámen na kameni. Přecházíme na samofinancování. No ne, ale to je můj koníček. Už se těším, jak to rozjedeme. Nerozjedeme. My vás přijmout nemůžeme. Musíme vycházet jen z vlastních rezerv. Ani muže do závodu, ani haléř na mzdě. Ale soudruh Buríšek říkal, že potřebujete. Potřebovali jsme. A už ne. Bohužel, Lojzíku, slyšel jsi
najíždíme. Ovšem vás vezmou všude, všemi deseti. Četl jsem vaše materiály a ten posudek, takový nemám ani já, ani já. Ani já, ani já. S takovým posudkem můžete dělat od hodiny ministra. Ano, ministra. Takže mě neberete. Nemůžeme vzít na bezvýznamné místo člověka tak mimořádných kvalit. A mohl bych vidět ten svůj posudek? Samozřejmě, že mohl. Nemohl. Jeho materiály jsme postoupili generálnímu ředitelství. Ano, ano. To je pracoviště odpovídající vaší kvalifikaci. Vynikající kvalifikaci. Prosím tě, Toníku, co to má znamenat? No jsme snad kamarádi, ne? Pamatuješ, seděli jsme přece spolu po škole kvůli tý zlomený zemský ose. Seděli, ale to jsem ještě netušil, co jsi zač. To jsi ještě neměl takovej posudek. A co ten s tím má společného? Víc, než si myslíš, Lojzíku, mezi námi. Tebe nikde nevezmou. Tebe se budou všude bát. Ale proč? Protože seš moc dobrý a čistý a mohl bys do všeho moc kafrat. Ani na tom generálním ředitelství. Zkus to a uvidíš, Lojzíku. Takže jo, já to tak nenechám. Ne, já to tak nenechám, je mi dobře. Mně je dobře. Já to tak nenechám. Spí, ne, Lojzíku, spí, nic se neděje, jenom klid. Všechno je v pořádku, jen pěkně spí. Já to tak nenechám. Ne, tak nevím, holka, jestli bychom ho neměli probudit. Ať se z toho radši vyspí, ráno o ničem nebude vědět. Halt! Počkat! Stát! Kam pak? Do osobního. A to byste chtěl jít do osobního jen tak? Bez propustky? Tak mi je napište, prosím. Váš občanský průkaz. Prosím. Důvod! Účel vaší návštěvy. Ke komu jdete? Mám tady být zaměstnán. U nás? Ale my nikoho nepřijímáme. Ale já jsem Koláček. Alois Koláček. Koláček? Aha, tady vás mám. A červeně s vykřičníkem. Nepouštět, nepřijímat. Budu si na vás stěžovat. Je celý spocený, aby tak ještě dostal infarkt. To spíš vypadá na zánět mozkových blán. Pro umučení boží, ještě to tak. Ne, Janči, na to se už dneska neumírá. Ale blbne cvokovatí. To není nejhorší. Toho si v úřadě nikdo nevšimne. Takový neštěstí. To ta zatracená schůze mu zabrnkala na nervy. Ale hned ráno musí k doktorovi. Ale to bych chtělo fachmana. No jo, Havlásek. No ten, co má vedle nás chatu a furt si chodí vypůjčovat trakař. Jo, pan primář Havlásek. Hned ráno žádné do práce, ale na psychiatrii. Ježišmarja, na psychiatrii. Ale možná, že to ani nebude potřeba. Zdá se mi, že zase klidně spí. Podívejte, dědo. Jo, pane Koláček, to vám neporadím. No jak to neporadím? Jste přece advokátní poradna. Ten posudek mě prokazatelně ničí. Ale naš si chcete stěžovat. Tady u vás píší superlativ. Čestný, bezúhodný,
vysoce kvalifikovaný, sebekritický a nesmlouvavě kritický k natížení. No vidíte? Ale s takovým posudkem byste mohl dělat odhodit třeba... Ministra, já vím, ministra, to už jsem slyšel. A nejen ministra. Ale já chci dělat to, co umím a čemu rozumím. Naš ta skromnost, pane Koláčku. Znám cukráře, který ředitelovalo elektrárně, a elektrikáře, který byl ředitelem velkopekáren a cukráren. A vy máte takový posudek. Takový posudek, jenomže se si nedostanu dál než do vrátnice. Protože neaspirujete výš. Dali vám příležitost? Dali. Tak co chcete dělat? Žalovat. Ano, žalovat svůj bývalý podnik. Musí mi opravit ten strašný posudek. Ale právní titul k podání takové žaloby neexistuje. Ten posudek na vás je prostě vynikající. A v tom je právě ta lumpárna. Ovšem, byla by jistá možnost. Nejste alkoholik. Jestli jako pil? Ano. Bohužel. A co takhle kartičky? Myslíte v šanone, kartotéku? Myslím očko, červa, boží požehnání. Ale jen o Vánoci. Dudáka nebo zelenou louku. Ale po nevěra. Nemanželské děti? Hraď Bůh. Nebo drogy? Nečicháte to? Jenom jednou, když nám pokládali lino. Ale to vám je takovej smrad. Pak vám bohužel není pomoci. Vy nemáte žádnou slabost. Ani minulost. Za války vám bylo 5 let. Takže nemůžete být ani kolaborant, ani vlejkař. Pak ani pomyšlení. Ještě jedna poslední možnost. Co 68. rok? Neangažoval jste se? A víte, že jo? No prosím. Tenkrát odešli z ústavu skoro všichni někam manifestovat a já zůstal v práci sám. No, kdybych se neangažoval, tak neměli v termínu výplaty. Ach jo, vy jste, pane Koláček, fakt bezpustný. Pro vás nedá nic dělat, vůbec nic, takže, ale nic. Takže nic, jsem ztracený, vyřízený. Já jsem, ale jsem ztracený. Já jsem tak ztracený. Ale na čisto věří. Lojzičku, já jsem... Lojzičku, no tak probuď se, slyšíš? No tak, Lojzo. Já jsem vyřízený. Lojzo, vzpamatuj se. Je, děda. Klid. Jseš doma. Já jsem doma. V posteli. Jde postel. Já tam moje hlava. Bolí. No, ta třeští jako po opici. Vidíš. To je všechno z toho, že jsi spustil hubu na špacír. To rozumnej úředník nedělá. Dědo, prosím vás. No nic. Ráno půjdeš k panu primáři Havláskovi. A prosím tebe, tati, co pak jsem cvohl? Dá ti nemocenskou, pár dnů si odpočineš. Pamatuj, že zdraví je nejpřednější. Je mi dobře, jsem chlap na svém místě. Tak se můžete posadit, pane Koláčku, to je v pořádku. V mezích normálu. V mezích normálu? Tedy v mezích našeho normálu, jestli mi rozumíte, pane ano, Koláčku. Ano, já jsem v mezích našeho normálu. Ano. Je mi dobře. No jo, ale co teda znamenají ty moje sny? Chodím v nich od podniku k podniku, všude se mě bojí. A jen proto, že jsem jednou veřejně řekl, co si myslím. Jak já bych vám jenom poradil. Podívejte se, pane Koláčku, vám se v noci zdá, že se vás všichni bojí? No. A proč asi? No tak někteří asi proto, že mají máslo na hlavě. Jiným zůstalo lecos za nehty. No a hodně je těch, co na svou funkci prostě nestačí. Takže oni se bojí, ale vy máte tíživé sny. No tak jaká v tom je logika? Vidíte, to mě nenapadlo. No jo, když oni se bojí, proč se třesu já? Ale oni se nebojí vás, pane Koláčku. Oni se bojí pravdy. No jo. No to je fakt. Vy máte zkrátka všechny předpoklady na pomoci té, no, jak se teď pořád tolik mluví a píše.
Jo, myslíte, že já mám všechny předpoklady? No tak popravdě řečeno, všechny ne, vám chybí odvaha. Nemohl byste mi ji, prosím vás, pane primáři? Naordinovat myslíte, tak to bohužel, to medicína nedokáže. Víte, mezi námi s tou odvahou mluvit pravdu, to je jako s každým svalem, který byl dlouho v nečinnosti. Po čase zakrní, atrofuje. A než se rozhýbá, to trvá a bolí. To jako myslíte, abych já... Nejen vy. Celá společnost si musí zvyknout na pravdu. A fakt myslíte, že by potom ty moje tíživé sny přestaly? Určitě. Já nevím. Když ono na tu pravdu už tolik lidí doplatilo, kdybych aspoň věděl, že mě za ní někdo... Někdy. Jo, pane Koláček, to vám nikdo nezaručí. Buď jste chlap, nebo třesořitka. To si rozhodněte sám. Čestný. Nesmlouvavě kritický. Nadřízený. Kvalifikovaný. Kritika je pákou. Alkoholik. Pro tebe se nedá nic dělat. Vůbec nic. Vysoce. Čest práci. Co je na tom smíchu? Čemu se smějete? Oh.